Já nevím, na to. O, už ho musím dojít. Ty jdeš si k tomu dotknout. Než tam můžeš dojít. To už doplaváš. Má rybu! Ne, to ne to na mě. Upřímnou soustrast. Čom, takže ho chytnu. Pičuka! Co to je za prdele? Dvě trinky. Já ty chlap, ty vole, píči. Hej, nemůžu, když je to zavřené. Chvánu štika, kam? Ty píčo. Užij se to. Svých 5 minut slávy. Najdeš to na YouTube. Zapomeň. Nezapomenu. U mě dobrý. Já tě trefím, u mě dobrý. Čuvák, to rozkázal, bylo takový zamotat. Hoď to za sebe.